Za námi další měsíc a máme tu další Goldbreak. Tentokrát pro ně máme SPX 2022-23, který obsahuje 5 lepších karet. Jdeme se na to podívat. Pro tento první prázdninový měsíc jsem zvolil tenhle box, kde je pouze 5 karet. Nebudeme tady otvírat moc balíčků, ale pouze jeden. Jednou za často takhle uděláme. Samozřejmě nedostane se na všechny, ale o to větší šance je, aby se vám podařilo něco pěkného. Měl by tam být určitě jeden podpis a další 4 memo nebo tech karty, což jsou vlastně takové propracovanější inzerty, které se trošku potýkají s poškozením, ale tyto technologií jsou tak všechny. Jinak pro ty, co nevíte, co je Goldbreak, je to vlastně takový Goldbreak zdarma pro všechny naše Gold uživatele, kdy vylosujeme ze všech našich Goldů různé týmy. Vlastně ze všech našich Gold uživatelů všem vylosujeme různé týmy. Nedostane se samozřejmě na všechny, pokud jich teda není méně jak 32, ale je to takový dárek za to, že mají placený účet na našem webu. Tak. Trošku operace s tím se tam dostat. Tak, máme tu jeden cennější balíček. A prostě to rozbalím tak, jak to je, nebo to nějak extra překrývat. Myslím si, že to je nejlepší karta. Měl stejně jiný uprostřed. Takže máme tam jednu tmavou, doufujeme, že to bude něco pěkného. Takže první karta je pro Winnipeg Jets a je to obránce Dylan Sandberg. Je to rookie karta základní SPX do 299. Tady máme obsidian rookie jersey. Je to náš oblíbenec Mark Kastelik. Určitě bychom našli jiné jméno, je to hodně časté jméno na ruký kartách, bohužel, ale třeba se z ní vyklubil lepší hráč. Karta krásná, Mark Kastelik, myslím, že byl někam vyměněný, že už není v Otavě. Klidně napište do komentářů, kam teď si nespomenu. Tak, co pak máme tady? To by mohl být podpis 53. Tak to je paráda. Tak to je velká paráda. Gratulace tomu, komu jsme vylosovali Dallas, protože tady máme Whiteout podpis Whitea Johnsona. Podle mě nejlepšího nováčka skoro z tohoto roku, nejlepšího úplně. My víte, že jsem do něj nemálo investoval a vyplatilo se to. White Johnson, super hráč, krásná karta, paráda. Další je SPX Retro do 199 ruky Stars Alex Vlasik pro Chicago. A zakončíme to tech kartou, tyhle jsou moc krásné. Je to opět Mark Kastelik, takže ještě, že tam byl ten White, protože dvakrát Kasteliče nebo Kastelika v jednom boxu, ale kvůli tomu to jsme ty SPX brali. Gratulace, velká gratulace tomu, kdo má Dallas, myslím si, že je to cenná karta. Whiteout Rockies, podpis Whitea Johnsona z Dallasu Stars, takže za mě super box, jsem rád, že se to povedlo, protože vždycky trnu co vybrat a tady tyhle, nevím, dá se říct, riskantní boxy jsou vždycky jak kdyby na zváženou, ale jednou za čas to prostě chce zkusit a teď se to pro změnu vyplatilo. Máme zase první měsíc prázdnin, no jsme toho nepřidali, jak jsem říkal při posledním Goldbreaku. Soustředíme se více na vývoj, já se soustředím na to, že mám přes prázdniny doma děti, tak je to komplikovanější, nicméně se vám to pokusím v následujícím měsíci vynahradit a už teď vám můžu říci, že 22 minut, které jsem plánoval, tak jsou naplánovány na tento víkend, kdy se můžete těšit na spoustu zajímavých informací a novinek a hlavně na soutěž, která vlastně probíhá přes prázdniny o tyhle The Cup, které již tady máme 21-22, plechovka za nějakých 21,5 tisíce. Je v tom pár karet pro nějak FSPX, ale by měly by být trošku lepší. A nebudeme soutěžit o samotný box, ale soutěžíme o jednotlivé týmy,
Takže stejně jako vlastně v tom Golbreaku bude 32 výherců, 32 z vás vybereme a těm 32 nalosujeme jednotlivé týmy. Box potom rozbalíme na našem srazu koncem září, to si upřesníme určitě ve 22 minutách. A takže několik z vás může pouze za odběr a komentář získat nějakou luxusní kartu z tohoto svatého sběratelského grálu The Cup, takže velké lákadlo, dejte odběr, napište komentář, nicméně více informací o celé soutěži se vám ukáže teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi, na vaše soutěžení a také se na vás budu těšit teda o 22 minut, již za pár dní. Moc se na to těším a pak spustíme vlnu novinek a nových videí. Byla to taková vynucená pauza teď, myslím si, že mi to prospělo, takže se pomaličku vrátíme do plného proudu. Já se moc těším, vy se mějte krásně, ahoj.